17. dubna v roce 1945 zahynul nad Boršovem nad Vltavou americký letec Raymond Reuter. Při útoku na letiště Planá u Českých Budějovic ho sestřelili Němci. Místní pořádají u pomníku pravidelné vzpomínkové akce. Letos sem přijela i kolona dobových vozidel. Scházíme se tady na tradiční akci, kterou nazýváme Českobudějovické pomníčky. A je to na počest tří amerických letců v podstatě. Jeden byl na Boršově, jeden tady v Boršově, jeden na Dobré Vodě, jeden v Zalůží. A byli to kluci americký, kteří byli v posledních dnech války sestřelený vlastně nad Českými Budějovicemi. Dodnes je možné v okolí dopadu letounu najít jeho trosky. Pan Svoboda je sbírá už 7 let a jsou prý rozeseté 300 až 400 metrů od místa dopadu letounu. Našel tady i detail, na který je nejvíc pyšný. Hlavně sérové číslo, které vlastně je opravdu jakoby důkazem toho, že tady to letadlo opravdu spadlo. Vlastně je to tady vlastně část palubní desky, ono letadlo. Položení květin k památníku Raymonda Reutera přihlíželo několik stovek lidí. We think it's great that there's so many people out here. I was riding over in the Jeep earlier and talking to Colonel Urban and he was telling me that a few years ago maybe there were fewer people and so he's glad that there's so many people out here today. And everywhere I've been in my last year here in the Czech Republic, we always have great crowds coming out and it's great to hear the music and see the people and not just enjoying themselves but also remembering the history and giving some credit to some of the soldiers who fell before. Při nám počasí, tak to samozřejmě dokáže přitáhnout lidi a plus navíc vlastně jsou přislíbeny průlety stíhaček, je zde okolo 20 amerických jeepů, obrněné Iveco, naši hasiči uvařili gulášovou polívku, je tady vlastně vojenský přidělenec Spojených států John Fisher, plukovník John Fisher, takže i to o tom svědčí, že si vlastně tuhle událost umíme připomínat. Jméno amerického letce si tady letos připomenou ještě jednou. V polovině srpna, to znamená přibližně půl roku poté, vlastně se tady v Boršově běhá závod Reuter Run na počest našeho sestřeleného pilota, což je 13 km poměrně těžkého krosu a na závěr toho krosu se brodí Vltava. To je skvělý závod.